Tak jo, tak já asi začnu. Předně děkuji za pozvání, když my jsme se vlastně de facto pozvali sami. Takže, ale děkujeme za tu možnost a děkujeme vám, že jste přišli a že vás tohle téma zajímá. Děkuji za to početný publikum. Já bych se možná ještě dopředu chtěl omluvit, já moc nejsem zvyklý mluvit do toho mikrofonu. A ono mě možná moc nerozumět, ani když mluvím bez mikrofonu, takže kdyby třeba mě nějak nebylo rozumět, nebo to velký nepříjemný, tak když tak mi pověste a já to zkusím nějak jinak. No, to právě je to teď musí říct. Já to zkusím bez toho, stejně na tomto předám slovo Viktorovi. Tak já mám začátek. Bych rád řekl nějakou osnovu, ale spíš takovou motivaci, co jsme měli za tu přednáškou. Ona to už je napsaný v té anotaci, ale ta přednáška bude mít takový dvě části. Tím první bychom se jako chtěli představit ten náš produkt, naší firmu, ve který jsme, a vůbec nějaký takový jakoby stav zpracování dat ve velkých firmách, protože si myslíme, že to není úplně ideální, a to, že teda jsme to chtěli změnit. A ta druhá část, to je spíš taková, že budeme říkat naše zkušenosti, protože bychom se jako něčím pošli, a že jsme si říkali, že můžeme být pro vás zajímavý, abyste dostali představu a nejenom od lidí prostě z HR, ale od lidí, kteří třeba odešli v těch firm, protože to štvalo, tak jak reálně, jako, nebo co to znamená, když člověk jde ze školy, nějak jako nepolíbený tu praxí s nějakýma agregálama z matematické školy, tak jde do takové firmy pracovat s datama. A ta sekce je taková jako víc otevřená, takže pokud můžeme dělat jako spíš jako debatu nad tím. A jsou tam i nějaké takové jako třeba soft-skillové věci, na kterými jsme si dlouho jako přicházeli. A co bychom třeba byli rádi, kdyby nám někdo řekl, když jsme takhle začali někde pracovat. Takže to je nějaká osnova. Tak já bych jenom rychle teda... Tak, mám technické potíže. Ale když byste jako překvěděl, no, tak já odpovím. Tak jenom jako rychlý představení, kdo jsme my, tak to jsme my dva. Když jeden mezi tím stihnu změnit mail a druhý mě přišel. Ale jak jste to my. A co teda jsme zač? Tak jak už říkala Katka, my jsme absolventi jaderní fakulty na ČVUT, oboru aplikovaná matematika, to je jako měl nás připravit na matematiku praxi, ale on to byl druhý ročník toho budu vůbec, takže ještě nám chybilo spoustu věcí. Takže to tady tak jako je trochu motivace ty naší přednášky. A my jsme začali během školy v Pátě jako pracovat pro Takeaway, což je taková jako investiční skupina, která třeba teďka vlastní MOL a je to taková jako trochu chobotnice, která skupuje jako tyhle ty věci. Takže ale to nás jako bylo dobrý, že během toho jsme se dostali docela dost projektům a dost datům. Takže jsme si prošli do také jako bootcamp na všechny možné technologie a všechny možné typy dat, ať už jako obchodní, marketingový, logistický, z velkých firm, z malých firm, něco i jako s ministerstvem se dělali, což bylo taky docela jako šílený. No a potom na nás tam došly štály nějaké věci, které potom Viktor docela dobře jako má rozepsaný, co vlastně jako si myslíme, že tam bylo špatně, z datové stránky, mělo by to být takový technický. A chvilku jsme dělali v malé konzultace, která radila nějakým startupům, jak dělat datovou analytiku, jak pracovat s datama. Tak tam to taky měla nějaké své problémy. No a pak teda jsme vymysleli, že co vlastně všechno nás štve na zpracování dat v firmách a že to chceme zlepšit. A od té doby máme story vlastně. A tohle je teď ta sekce, o které bude mluvit Viktor. A co to je vlastně ten náš produkt a problémy, které máme, tak matematický, datový, analytický, který řešíme v rámci toho našeho produktu. Takhle máme jako nějaká filozofická motivace za stories. My jsme měli takovou úvahu, kdy jsme zjistili, nebo si myslíme, že většina firm nepracuje s datama dobře. Že většina dat, který firma produkuje, tak jsou k ničemu. Prostě jsou jenom čistý šum, nebo jsou to zavádějící informace, nebo jsou dost jako nepřesný. A ty lidi, kteří ty data konzumují, tak se podle toho nedokážou rozhodovat. A když už se teda jako dokážou rozhodovat, nebo si nechají udělat nějakou jako dlouhodobou velkou analýzu, tak se na to nevede k nějakému dlouhodobému efektivnímu zlepšení.
a spíš jsou jako zalesení těma datama, že jo, taky ten jako high big data prostě něco, tak to už jako bylo před pár rokama, ale přišlo nám, že jako ten večírek už skončil a teď je ten prostě ten hangout z toho, že tím pětem začíná docházet, že už někde mají teda bajty dat, tak to je jako nespasí a spíš jim to vlastně nadělá předávat do plány. Tak a my si myslíme, že to můžeme změnit a jak to můžeme změnit, tak to nám tady slovo kolegovi. Tak chviličku, já se musím napojit. Dobrý. Tak já jenom, abych nějak sladil jako očekávání, nebo aby jsme věděli všichni, o čem mluvíme. Mohli byste zvednout ruce všichni vy, to je strašný prázdná, kdo víte, co business intelligence je, nebo prostě myslíte si, že chápete zhruba, co ten pojem představuje? OK, takže polovina, méně než polovina. To je dobrý, protože jinak bych neměl o čem mluvit. co to je? Pro mě to je, jsou to nástroje a způsob, jakým zpracovávat informace, co má firma k dispozici a poskytnout tím uživatelům v té firmě, což jsou management, nákupčí, logistika, marketing a tak dále, aby se mohli líp rozhodovat, a nebo z těch dat strojově by něco vytáhnout. Tady jsem sestavil takový fikaný diagram, jak kdybyste byli menší střední firma, co něco vyrábí nebo prodává, nebo oboje, tak s jakýma datama byste pracovali a jak by vypadal ten flow. A ten člověk, to je někdo z biznisu, kdo chce zpracovat tu informaci a dozvědět se, jak se jim daří. Takže úplně na začátku je IT oddělení. To jsou informace z e-shopu, blablabla, objednávky, uživatelé, produkty, které jdou do produkční databáze. A to je ta vlastně doména, kterou se zabývá IT oddělení. Takhle. Byly to lepší? Jo. Bez odezvy? A kdybych zkusil mluvit, nemůžete to slyšet i vzadu, když teďka něco říkám? Jo, dobré. Já, jako mě to hrozně vytáčí. Moc krát děkuju. Tak, IT oddělení, a to jsou ty programátoři, kteří reálně vidějí, co jsou datové struktury, jak to naprogramovat, aby to správně fungovalo. Ale to je teprve začátek cesty těch dat. Tady v tomhle místě se nikdo z té firmy jako nedokáže s těmi daty pracovat. Tam je IT ani nepustí, protože to je zakázaná zóna. A vlastně všechno potom je území toho business intelligence. Vzít ty data, zpracovat je, obohatit je a dostat je až k uživateli, až k tomu člověku, tomu zákazníkovi ve firmě, čili ten člověk, co se na základě těch dat bude rozhodovat. Ten business intelligence oddělení, ty analytici, oni musí natáhnout k těm produkčním datům další doplňková data, což může být data z marketingu, logistika, plány a tak dále. Typicky se vytváří nějaká analytická databáze, což čímž to je jako, tohle je doména Kebuli, česká firma, jestli jste tak slyšeli. A tam se ty data musí uspořádat,
Typicky ta databáze nemá takové nároky na počet jako přístupů, rezidentnost a tak, ale musí zase držet mnohem větší objem dat a musí rychleji zpracovávat nějaké složité transformace. Pak jsou nějaké reportingové nástroje, kde nahráváte kousíčky té analytické databáze a buď analytik, nebo to pak zmíním později, nebo i potenciálně člověk v té firmě, nějaký normální člověk z biznisu, si udělá report a zjistí, co se děje. Jestli vyděláváme, proděláváme a tak dále. Tohle je jako nějaký takový úplně základní dělení a ještě když my jsme vlastně nastupovali, tak myslím, že v Česku se to nějak moc víc nerozlišovalo, ale teď k nám taky došel jako specializace v tomhle oboru, jak nějaký data engineer, což je člověk, který je nejvíc podobný ještě těm programátorům a vlastně jeho účelem je spravovat tu analytickou databázi, aby to všechno běželo rychle, levně a aby se tam prostě vlezlo hodně dat. Pak jsou to analytici, kteří už na tu analytickou databázi dělají nějaké analýzy, jak můžou to být jako úplně základ nějaký naklikávání reportů, nebo i prostě jako ad hoc analýzy nějaký složitější, nějaký jako statistický. A tohle dodávají na základě jako zakázky uvnitř té firmy těm lidem. A třetí směr je nějaký data scientist, ten člověk, co vezme ty data z analytické databáze, občas asi můžou samozřejmě rovnou práci produkční, a postaví jako model, který není ad hoc analýza, ale je to něco, co bude sloužit pro optimalizaci procesu té firmy jako dlouhodobě. Je to nějaký jako strojové zlepšení. To je jako ideální představa. A myslím si, že dost z vás, kteří jako k tomuhle přičuchnou, budete buď chtít dělat tohle nebo tohle, ale když přijdete do té firmy, tak většinou zjistíte, že musíte dělat všechno tohle. Protože buď tam ty inženýři vůbec nejsou datoví, anebo je tam najde úplně stejný čase jako vy, takže nic nemají ještě hotový. Tady je to ještě jednodušší zdůrazněný. Nějaká jakoby pyramida těch datových závislostí. Ve spod máte integraci těch dat a do té analytické databáze. Pak nad tím můžete dělat reporty, abyste vůbec zjistili, co v nich těch datech máte. Pak můžete už dělat nějakou jako predikci, klasifikaci a tak dál. A i prostě my, když jsme nastupovali, že tak v podstatě byl příslib, že velmi brzo, když to tady nějak pošmrdláme, tak se přesuneme nahoru a tam to bude boží a budeme dělat ty modely, ale jako jste tam 2-3 roky a děláte pořád tohle. A když děláte tohle, jak jste ještě rádi. Takže to je jeden pain, s kterým jsme si prošli a myslím si, že si s ním prochází jako velká část lidí, co se rozhodne dělat tuhletu práci. Ještě abych odpočil, jedna, když my jsme nastupovali, teďka už jsme, my jsme jako naše firma je v proudu lidí, co se proti tomuhle jako zbrojí do určitý míry. A to je jako pojem self-service BI. To, že dáte, že uděláte tak dobrý reportingový tool, že ho pochopí kdokoliv v té firmě. A zadá si nějakou otázku, jako když jsme měli tu marketingovou kampaň na ponožky v televizi, máme teďka větší obrat na ponožkách a sám si to tam nakliká. A vlastně ty nástroje se celý stavěly tak, že my už jim nebudeme dělat ty reporty, protože to trvá dlouho a blablabla, ale že se to všechno zrychlí tím, že ten nástroj bude tak jednoduchý, že prostě si to ty lidi už budou dělat sami ty reporty. A myslím si, že právě jako nastává teďka taková jako doba poslední, poslední rok, dva, a to je jako vystřízlivení z toho konceptu. A já to za chvíli jako rozvedu dál. Tohle je jako typicky nějaký, to je trochu zastaralá veze, ale tohle je jako typicky nějaký report, s kterým může jako člověk v biznesu pracovat. To je to, co mu ten inženýr a ten analytik prostě může přechodit.
A tady jako je, myslím, nebo není těžký si domyslet, že když jste nákupčí tenisek a fakt dobře rozumíte teniskám a znáte modní trendy a prostě projíždíte sociální sítě a v tom jste dobrý, tak nemusíte být úplně dobrý v tom vyčíst z tohohle grafu, jestli se vám ta kampaň povedla nebo ne. To je jako první už věc. Druhá věc je, že to není jakoby jeden report, který se očekává od těch lidí ve firmě, že budou konzumovat. Oni jich mají desítky, stovky. Jsme se třeba bavili s nějaký nižší management v české pobočce přepravní služby a oni mají prý měsíčně, já nevím kolik bylo, 154 reportů. Jako oni to dostanou, prolistujou to a dají to prostě někam pryč. Jako přidaná hodnota je nulová, je tam asi tři reporty, který mají vyčíhlí, že tam z toho někdo něco vyčtou. Ale jako to je prostě, že jo, jako kdyby, že vám dá někdo podepsat 100-stránkovou smlouvu, neznalost neomlouvá a vy si nemůžete ani dojít za právníkem, aby vám to vysvětlil. A od vás se očekává, že vy se budete rozhodovat na základě dat, jako ten management nebo ten člověk, co má konzumovat informaci. Ale vy to prostě nedokážete. To je jako další problém, který jako spatřujeme v tom současném stavu. A třetí věc, když už ten self-service reporting jako funguje a lidi si to umí naklikat, tak se často stává, že oni tam jenom jako jdou do těch dat s tím, že mají nějakou hypotézu a chtějí si potvrdit. A nemají jako dostatečnou disciplínu v těch datech hledat i něco, co by mohlo jít proti té jejich hypotéze. Tady jenom ještě jako znázornění toho data overloadu, že když máte jenom 10 dimenzí, tak je prostě pobočku, region, kategorii, barvu, něco prodáváte z e-shop, tak máte už prostě jako 10 grafů, kde to máte rozpadný po těch pobočkách, po regionech. Když to chcete vidět jako v kombinaci, jakože v tomhle regionu, co mi nejvíc propadá, co mi nejvíc roste, tak už jste na 90 jako reportech. A už tohle jako je nesmyslný. A jsou firmy, které mají takový, jako ladějí takový malý změny, že musí jít třeba na ten třetí level. Jo? Takže tam pak reálně buď máte oddělení lidí, co to proklikává, anebo to prostě nikdo nečte. A co je jako ta vize, kam jako my směřujeme a možná, že to tam jako všechno směřuje, je, že pořád budou lidi, co budou hledat v těch datech, pořád budou analytici, ale pro toho běžného člověka z biznesu prostě v těch datech najdete několik nebo jeden nejdůležitější problém za ten týden. Nejlíp mu třeba vysvětlíte, kde se ten problém stal, nebo mu navrhnete nějaký jako jednoduché řešení, několik, z kterých si může zvolit, a to bude prostě způsob, jakým on bude konzumovat data. Jenom co o tom říká Gartner, což je nějaká velká konzultační firma, že v brzké budoucnosti se velká část té komunikace lidí s analytickými nástroji bude probíhat buď jako, že jim to sami dodají, anebo to bude jako nějaká úplně obecná otázka, kterou si ten nástroj prostě přeloží. A velká část toho, co teď ty analytici v těch firmách dělají, některý data scientist se prostě bude automatizovat, protože hodně firm řeší podobné problémy, aby to komoditizovat. Teď konkrétně k tomu, co je jako ten náš produkt. Jednak je to, co jsem říkal, snažíme se najít signály v datech, snažíme se je nějak provázat, aby jsme mohli jako vybrat jenom ty unikátní, anebo jak jsou spolu provázané. A pak v tom produktu je nějaká jako kolaborační vrstva a nějaký odpovědnostní model, který se to snaží jako těm lidem přiřazovat podle toho, jestli se ten problém stal v jejich části dat. Ale to jakoby není obsah dnešní přednášky,
Takže já se zaměřím jenom na tom, co to znamená dělat nějakou tu analytickou detekční prostě část toho produktu. Takže my na vstupu typicky dostáváme nějaký CSVčka, to jsou prostě tabulky, kde máte, je to většinou jsou to prostě transakční data nebo nějak zhrupnutý transakční data, čili kdo si koupil co a co to mělo za vlastnost a v který den to bylo a na který pobočce. Z tohohle se snažíme zagregovat různý pohledy. Jak se dařilo té firmě v čase obecně, jak se jim dařilo v Česku, jak se jim dařilo pro tenisky a tak dál. A vždycky nám z toho vypadne nějaká časová řada, kterou musíme jak zanalizovat, něco v ní musíme najít. A když už ty jednotlivé časové řady zanalizujeme, tak je musíme nějak propojit, aby jsme prostě jeden problém, když se propadne celá firma, hodně, tak se propadly všechny různé agregace. Se propadly i tenisky v Česku a tak dál. A musíme jako být schopní z toho vytáhnout jenom jako relevantní informace. No a na konci má být prostě tohle. Má být jako na jednom místě se stal problém a proč se stal a jakou má hodnotu. Tečka. Co se týče té detekce, tam nejde jenom o anomálie, ale jako my tomu říkáme rozmyslové hypotézy, takže je může zajímat jako změnil se trend, nebo došlo ke skokové změně těch hodnot, nebo změnila se sezónnost, nebo oni si můžou zadat plán a chtějí ho plnit, tak když ho neplní, tak chtějí vědět prostě kde a proč. Takže to může být vysloveně ne jako statistická vlastnost těch dat, ale že někdo měl očekávání, že se něco takové bude a dá nám to datové. Takže jako první věc, co v těch řadách samozřejmě je problém, je ta sezónnost a jak odlišit jako šum od anomálie. Navíc těch sezónností v těch retailových datech je dost, jako je to roční, je to týdenní. Když máte ještě menší data, to může být denní. Teďka ono se to ještě mění, protože ta sezóna může být jenom hrubě, protože vy máte třeba vždycky na jaře děláte akci, že prodáváte vajíčka, ale minulý rok to váš konkurent udělal týden dřív a teď to udělal týden později a už to prostě na sebe nejde nalicovat. A druhá věc, která je tam zajímavá řešit, je, že když máte ty časové řady na různých agregacích, jako pro celou prodejnu a pro Česko a pro Česko prostě tenisky, tak některé ty veličiny, ty metriky, třeba revenue, můžete se vysloveně z těch nižších úrovní skládají. Takže vy, když něco analyzujete tady a analyzovali jste to i dole, tak to je jasný, že tady je nějaká informace, kterou prostě tady můžete využít to, co jste odhadli jako na těch nižších úrovních. A vlastně navíc jako mezi těma veličinama občas se to takhle hezky sčítá, občas máte něco takhle se číst nejde. Takže to je další jako do velké míry technický problém, jak se k tomu postavit. Druhá část je, když už jste našli jako hodnoty nějakých signálů nebo hypotéz na těch různých agregacích, tak je musíte dát nějak dohromady. A jako můžeme si to dovolit, nebo jak by to možná šlo dělat? Tak já zkusím tady jako názorně představit jako jeden myšlenkový směr, kterým jsme se jednu dobu vydali. Dejme tomu, že máte prodeje ze Česko a ty se sčítají, protože máte jenom dvě prodejny, tak v Praze a v Brně. A běžně Praha má prodeje za 4 miliony, teda Česko má za 4 miliony, Praha za 3 a Brno za 1. A dejme tomu, že jste to prostě, že můžete věřit tomu, že to tak běžně je, že to je prostě ten normální stav, ta baseline, vůči který můžete porovnávat. A tím pádem máte nějaký váhy, jak se ty prvky jako rozpadají, ty hierarchie. A teďka dejme tomu, že se na to podívám znova, ale už si budu psát jako hodnoty těch signálů, co se tam jako stalo. Dejme tomu, že na celé úrovni České republiky byl problém za 200 tisíc. A on byl třeba v dimenzi, která je mimo ty data.
Takže je jako rozumný předpoklad očekávat, že se to rozpadne do té hierarchie podle té obvyklé jako míry. Dejme tomu, že se stal nějaký podobný problém v Brně, ale jenom v Brně. Ale ten se musí zase, aby se to jako vysčítalo, když máte ty prodeje, když vám propadnou prodeje v Brně, tak to musí být vidět i v tom pohledu celé té České republiky. Takže nějak se teda jako ta distribuce těch signálů, který vy nevidíte, jo? Ty XK to jsou vstupní signály a ty Y je to, co jako vidíte v těch datech. Takže ono se to asi dá nějak jako popsat. Tak dejme tomu, že bychom to popsali v tomhle jednoduchém případě takového soustavu lineárních proporcí. A když to zapíšu maticově, a teď ta matice A může být obecně jako hodně, jako mnohem řádově větší prostě, jinak máte víc prvku, jinak tam chcete zahrnout jako tu hierarchii až prostě do nějaké hlubší úrovně. No a vzhledem k tomu, že jednak v těch datech šum, jinak jste něco neodhadli dobře, a tak třeba tu rovnici neumíte vyřešit přesně, anebo těch řešení jako moc, tak si definujeme tenhle ten člen a řekneme, že bude řešení to, co tohle prostě minimalizuje. A to je vlastně třeba jako jedna úloha, kterou se můžeme snažit odhadnout ty signály. Jednak máme to pravidlo, jak si myslíme, že se ty signály šíří v tom grafu, a jednak máme nějaký člen, který může být jako naše očekávání o distribuci těch signálů. Může to být, že jich je prostě, že jich očekáváme, že se budou dít jako na unikátních dimenzích, nebo je to prostě něco, k čemu jako dobrý jako a priori důvod prostě z biznisového hlediska, prostě si to můžeme dovolit tvrdit. No a tohle prostě, když mi normalizujete nějakou heuristikou, tak když to bude dobře, tak byste se mohli dostat k těm původním hodnotám těch signálů. A tím pádem tohle už jakoby, i když jste tady v těch datech zaznamenali problém za 150 tisíc, tak vy víte, že on tady se vlastně nic nestalo. A to je prostě, to my tomu říkáme story, to je prostě jako agregace, kterou vy tomu uživatel už prostě nezobrazíte. No a jako poslední, když se vám to náhodou povedlo detekovat a povedlo se vám to provázat, tak máte prostě ty problémy na jako v různých částech toho biznesu. Někdo chtěl detekovat problémy na prodejích, někdo na procentuální konverzi, někdo to chtěl vidět přes kusy, někdo sledujete absence nebo něco, a teďka nevíte, jakoby, jak to se řadit, co je důležitější. A je víc přístupů, můžete to zkusit všechno jako převést na nějakou jednu hlavní metriku, můžete to nějak personalizovat, že každý uživatel má prostě jiné preference v tom, co je pro něj důležitější. A těch přístupů je pak víc. No a takže to jsou jako nějaká ukázka za mě nějakých věcí, co se tam dá řešit, a ještě nějaké další úlohy, s kterými se setkáváme občas popíše zase. No, já to možná zkusím bez toho mikrofonu, když to jako bych tam zvládnu křičet. Je to takhle v pohodě i vzadu? Jo. Já, super. Já možná ještě tohle to bych... Tak. Ještě tohle to bych jako shrnul to, co vlastně tady nějakou jako tu východovou část, jo. Takže teď možná teďka mělo být jasný, že si myslíme, že těch dat je prostě hodně, že to nějaký brutální jako informací, který se valí na hlas, jo? Teď já to tak křičím, jo? Silný. Tak já jsem mluvám, zkoušel jsem to křičet, ale asi na to nemám. No, no tak každopádně, jenom jak jsem říkal, nějaký, jako to shrnutí za Viktora teďka, nemožná mohl být takový, že by měl být jasný, teď si myslíme, jakože nějaký tady totální overload dat, a že není lidsky možný je zprocesovat, aby člověk si mohl jako udělat správné rozhodnutí. A nevyřeší to jako
do žádné míry je nějaká sofistikovaná analýza, protože to je jenom jednorázná věc a není to něco, co se automaticky prostě počítá a jako kontinuálně posouvá někam tu firmu. Takže jsme si řekli, jdeme to automatizovat, tak jak by se to dalo dělat, tak to říkal Viktor. A mám tím ještě taková jako úvaha, že všechny ty problémy, které je tady Viktor popisoval, jsou třeba řadově jednodušší, když má člověk jeden definovaný problém a na těch to řeší, že jo. Když prostě mám data, který znám a udělám si časté řady, který prostě můžu zkoumat taky jako vědeckým stylem, že jako měsíc nad něma strávím a těma datama, nějak si je čistím nebo něco, tak to samozřejmě fakt jako vytáhnu nějaký super metody a prostě samozřejmě to jako úplně korektně. Což ale když stavím nějaký datový produkt, kde třeba každý týden budou chodit nový data a já v podstatě jako stavím to obecně pro třeba jakýkoliv druh firmy, tak si tohle dovolit nemůžu. Takže všechny tyhle ty problémy, které by to popisoval, ty těšíme, tak mají ještě nad sebou nějakou jako tu vrstvu, že se to snažíme řešit tak obecně, aby to bylo správně, ale zároveň široce použitelný. Tak a teď bych to ještě možná zmínil takový jakoby věci, které řešíme ne třeba v rámci týhletoho hlavního procesu, ale s kterými taky jako se potýkáme a který můžou být zajímavý, jak třeba reálně praxi vypadají. No, tak to začíná taky jako krásným citátem, který je fakt takový vystřízlivění, který v těch firmách vždycky zažíváme. Že jo? Člověk je takový natěšený jako ze školy, že prostě no tak super, prostě budu někde dva měsíce učit neuronku, pak budu prostě něco jako správně predikovat. Ale ve skutečnosti většina té hodnoty a té biznesové hodnoty, což je ale jako pro tu firmu to je jediná metrika, že jo? To je jediný kritérium, který vlastně jako mě zajímá. Že když člověk pracuje ve firmě s datama, tak nepíše vědecký článek, že jako rok fakt sedí nad těma datama a něco jako ladí a vytáhne to o to epsilon, jakože je to nějaký metrik se lepší než ostatní a publikuje to. Ale v té firmě je to prostě, jestli to má business a číznost nebo ne, tak to je to hlavní, kdo prostě jako je ta linie. A zároveň ještě tam takový jako dobrý twist, že většinou tu práci vám zadávají lidi, kteří tomu se že vůbec jako nerozumí. A což může být taky jako být trochu těžký, je to zábavný do třetí míry, ale člověk se musí tak jako naučit jednak obhajovat to svoje řešení. Druhak si uvědomit, že to řešení vlastně toho finálního uživatele vůbec nezajímá. Že? Jakože je jedno, jestli prostě člověk tam použil tyhle ty skrytý vectry, nebo prostě jako to udělal nějakým astomama nebo něco takového, nějaký třeba predikce, anebo jako regresí lineární, jako když to funguje, tak tím to končí. Že? A vlastně jako ta metoda už, pokud to není vysloveně třeba analytik, nebo když půjdete do firmy a nebude nad váma nějaký třeba člověk taky jako z matematické školy, tak to jinak ty lidi nezajímá. Takže, co tak jako my si myslíme, že třeba lidi dělat, nebo teď už začíná taková ta sekce, kdy můžeme tak nějak říkat nějaký prostě pozorování, který jsme zažili. Tak rozhodně je vždycky dobrý začít tím nejjednodušším a začít rychle dělat nějaký prototypy nad těma datama. Jako pokud člověk začne, nebo je takový jako natěšený a začne tam dávat nějaký těžký modely nebo něco, tak no jednak s tím stáví vlastně docela dost drahýho času. A ten čas toho analytika je drahý, že když prostě ta firma vám nebude platit jako málo peněz. Takže je třeba co nejrychleji zadat něco rozumného. Takže dobrý začít něčím úplně jako nejjednodušším. A klidně i na nějakém jako podvýsek dát, něco třeba v ruce si vyřešit nějakou regresi, aby člověk prostě jako odhadnul, co ty data jsou zač, jak se chovají. A teprve, když tohle bude OK a fungovat dobře, tak na to stavět nějaký jako větší prostě kanony, že jo. Protože pak si může stát, že budete u toho pracovat na nějakém modelu, a pak se třeba neobhájíte, nebo jako nedokážete vysvětlit těm lidem, když jste po roku trávili na vlazení nějakých parametrů, protože ten člověk jako to nechápe, je úplně v tom jiném světě. Což ale jako já říkám, že je špatně, že ale jenom prostě takovýhle to prostředí je, nebo takový my jsme pozorování měli. No, takže jak říkám, to je jako vždycky dobrý jako začít nějak rychle iterovat, takže si třeba vzít nějaký frameworky, které jsou že, jako třeba napsané, když byste třeba dělali nějaké machine learningové věci, takže prostě vzít si nějaký sidekick z Pythonu nebo prostě Keras na Netonky nebo něco takového. Je k tomu spoustu jako návodů, ale je to vždycky lepší, než začít stavět něco jako vlastního a úplně jako šíleně se v tom zadělat. No, další takový zajímavý jako pozorování, co jsme měli,
Já tady mám nazvaný zohledňování business vazeb. To je takový, že občas se nám stalo, že jsme prostě vytvořili nějaký model a teď jako jsme to vysvětlovali, jako tak jo, tady máte ten model, prostě jako tam v rámci prostě tam jako v těch firm, kde jsme pracovali, odhaduje to prostě, no predikuje to, prodeje, já nevím, ponožek na základě a teď jako zjistili jsme, že nejsignifikantnější je tohle. No a pak ten člověk prostě nákupčí ponožek, který to měl používat, tak to klika do toho nebo podle toho se řídit. A říkal, no ale jako, že jo, tady používáte třeba pro vysvětlení metriky, který on třeba neví, takže jako reálně se nemůže podle toho řídit, jo. Když jako tam člověk zjistí, že nejlíp predikuje zisk z ponožek počet daných kusů, nebo něco takového, jako ono zajistí, že jo, když to vysloví, ale jako pro mě to třeba nenapadne. Takže aha, no tak to ne, tak jsme zase šli jako znovu dělat. No ale pak tam byly věci, které už jako potom, když to člověk jakoby vyhodí tyhle ty prostě třeba vysvětlující domění, který vlastně jako podvádí a viděli by víc než ten člověk, který to má reálně používat, tak tam jsou třeba vysvětlující věci, jako třeba, že největší závislost na to, že mi přijede kamion s nějakou jako logistický firmy pozdě, je, že jede z těch konkrétních měst, nebo že jede z Německa, nebo že je to prostě v pondělí večer. A což je takový, jako, no tak to je dobrý, nezjistili jsme, že Německo udělá problémy, nebo tyhle ty města, jako, tak tam jsou asi špatné věci. Ale pak ty lidi poví, no tak jo, ale tak my s tím nic neděláme. Prostě jako musíme objednávat od těch lidí jako z Německa a já mám přesně. Takže proto třeba je strašně důležitý, když člověk dostane nějaký zadání, ty analytický ptáce, tak co nejrychleji třeba udělat nějaký prototyp, kde jakoby bude vidět možný výsledek z toho a hnedka to vlastně tím oponuje toho zadavatele, jo. Takže je fakt dobrý to dělat třeba, nebát se dát se zadání, což taky třeba my jsme dělali v začátku blbě, že člověk je takovej natěšený ze školy, vlastně jako řešit problémy, takže všechno, co se nás sypalo, tak jsme jako, jo jasně, všechno bude, a jako třeba jsme to dělali, ale pak třeba jsme zjistili, že reálně to nikdo nepoužívá, jo? Protože jsme zapomněli to 10krát vyměnit s těma lidma, aby jsme to teda definovali do podoby nějaký jako reální, která těm lidem může být přínosná. Takže to za mnou. A já teď možná bych si tam potřeboval vidět. No, tak jedno, ještě mě napadá další věc s tím, a to souvisí s tím, jak ukazoval bych to, celý to flow, jak tečou data z firmy do firmy, nebo z firmy vlastně ke konzumentovi. Tak, protože když se člověk potom nasadí ten model v reálu, tak je trochu jako pitomý z pohledu toho analytika, že je závislý na všech těch částech jako podtím. Často hrát ten analytik, nebo prostě v tom klasickém BI pohledu je to tak, že ten analytik je ten člověk, který třeba reportuje tomu managementu. Prostě, jakože manažer nějaký prostě kategorie hod, to používá ten model a vy jste ten model udělali, takže vy jste za to zodpovědný. Ale je vědomý, že veškerá naše práce závisí na těch dalších jako 10 krocích, které jsou předtím, který vám to může úplně rozbít. Což je taky něco, co se nám stávalo. A ono, když třeba jako konkrétně, co to znamená, jo? Že někde na IT vypadne kus databáze, když to povím takhle jednoduše, nebo dostanou se testovací objednávky tam, kam nemají. Vy to samozřejmě s tím nepočítáte, protože počítáte, že budete mít čistý data, jako na které chcete dělat data science, jo? Tak jako, že by zase nebudou dávat smysl, nebo aspoň jako řádově. A najednou tam přijde něco, co ten model úplně jako rozhodí. Vy to samozřejmě nemáte podchycený, protože už jako jste rádi, že vám to chodí a že vůbec se něco počítá. A ono pak i druhý den v tom člověku jako do reportu přijdou nějaký úplný jako house numera nebo něco takového. A jaká je bude přirozená reakce od toho konzumenta vašeho, vlastně od toho vašeho jako zákazníka, že tomu přesto nevěřit. Takže pak jako hrozně těžký si obhájit tu pozici a ten člověk buď je v pozici, že jako přijme tu svoji vinu, a nebo začne jako obviňovat, no jo, ale to prostě na IT se tam dostali testovací objednávky, což taky jako není úplně takový příjemný, že jo, jako ukazovat. Takže třeba to tohle. A jsme zase ty skvěny posledně jako začali vypracovat a je to prostě v rámci stelí, se jako jedna taková sekce, o kterou se staráme. Je nějaký jakoby modul datový kvality, nebo jak to říct, prostě jakože vždycky, když je nějaký bod, kde na vstupu do data nějakého modelu, tak tam jsou nějaký jako testy na kvalitu dat.
A už těch testů, že člověk prostě za ty 4 roky jako se s datama, tak to všechno viděl hodně. Takže tam sada nějakých úplně jakoby možných i nemožných testů na jako datový typy, na to, jestli se náhodou někde nezměnil třeba prostě minimum, maximum, hledat nějakou prostě jako šílený osad, metrik a takové věci. Protože vždycky je radši lepší to stopnout, jako jsou tu pipelineu, a říct, ale něco je špatně, my jsme si jistí, že ty data jsou v pohodě, než jako pustit špinavý data do toho vašeho modelu, na kterém vy třeba strávíte v té firmě prostě jako půl roku práce. Takže to je třeba jedna věc, kterou jako jsme dělali, a když jsme byli jakoby zaměstnaný rockery, tak jsme měli taky jedno tam ulíbený reportingový nástroj, připravený report, který byl takový. Bylo to trochu takový jako IT shaming, nebo jak to pojmenoval, ale byla tak velká tabulka hamky vlastně. Jo. Ale v podstatě tam byl seznam všech chyb, který jsme detekovali za ten den, který IT jako nám poskytovalo. A my jsme řekli, ale už nás jako nebaví, nebo prostě úplně šílený, že rok se omlouváme za to, že nějaký číslo je prostě ulítnutý nahoru nebo dolů. Strávíme půl dne tím, že to hledáme, jako kde je ten problém, ale prostě zjistíme, že to vždycky nastupovalo, přišlo tam nějaký číslo, co nemělo dělat. Tak prostě pokaždý, když se někdo měl jako kouknout na, ty, na ten náš model, tak se podívali, jestli náhodou nebyly detekovány nějaké prostě podělávky v těch datech. A když byly, tak jsme si vlastně o to jako dali zase pryč. Což takhle, teď já samozřejmě to, co říkám, není reálný stav, že jo? Je to prostě jako... V tomhle případě jeden proces byl špatně nastavený a byla to nějaká naše plana. Ale jako je to realita tohle, takže to je třeba takové pozorování, který jsme měli, nebo který člověk musí mít, když představí nějaký celý datový model a je zákazníkem prostě třeba těch data engineerů, ale ve většině případů prostě nějakých jako ITáků, který tam uží tu databázi. A je zároveň prostě dodavatelem výsledků sofistikované analýzy pro třeba management. No, tady jenom jakože, o tom jsem asi mluvil, že když ta firma pak fakt rád chce nasadit třeba nějaký ten model, tak on už to vyžaduje docela velký investici času od té firmy, že jo? Protože když vymyslíte nějaký fakt machine learningový model, jako predikční, a všechny ty modely jsou trochu do určitý míry jako EZO, že vlastně není jistý, jestli je to úplně v pohodě nebo ne, musí se to jako testovat další dobu. Takže zároveň chcete po té firmě, aby třeba ona to testovala, aby to používali, aby třeba nasadili nějaké AB testy, když se třeba těší nějaké jako dynamické oceňování cen, že jestli to funguje nebo ne. Tak jenom, aby si jistý člověk uvědomil, že vlastně v té firmě to není jenom takové jako bezpečné pískoviště na hranici s těm modelem, ale jako závisí to nebo závisí na tom spoustu věcí. Super. No a tohle jsou nějaké takové všechno softskillové pozorování, které tak jako jsme měli, nebo které vlastně už můžeme začít takovou jako debatu, nebo aby jsme naplnili i druhou část anotace, kdy prostě jsme tam slibovali, že umíme nějaké zážitky, jaký je to, když člověk jako z matematické školy jde dělat s datama do biznesu. A myslím, že možná radši bych jsem říkal, ale jo, možná to zahazování projektu, no, to je taky prostě takový, že to člověka občas bolí, ale jako reálně prostě první dva roky naší práce se stávalo, že 50% věcí, co jsme dělali buď znova, nebo s nimi nepoužili, nebo prostě to. A ať už to byla naše vina, že jsme třeba to nepsali dost obecně, s ohledama na ty problémy, nebo na to, jak je vystavený datový tok ve firmě, anebo prostě jakože se to nepoužilo, ale je to do určitý míry jako frustrující práce, jako super zajímavá, že kreativní, ale je tohle jako třeba mít na paměti, že budou nějaký body, kde tohleto se může stávat. No. S tím vlastně souvisí i to poslední, jakože lidi na to nekoukají a nerozumí. No. To nerozumí, no, myslím, že jsem o tom už jako trochu mluvil, že vlastně jsou lidi, kteří těm modelům nerozumí, ale to není jejich problém, že jo. To je akorát vyšší požadavek na vás, abyste byli jako schopní v nějak komprimovaný formě přinést tu informaci, proč je to důležité, to, co děláte, proč byste o to měli dostávat jako ty peníze, co člověk dostává, a proč prostě by vám měli věřit, že vy děláte tu magii a jako té firmě pomáháte. No a to, že lidi na to nekoukají, to je taky co, to vlastně souvisí s tím jako datovým overloadem, o kterém mluvil Viktor. Ale
My jsme dělali potom v jedné fáze, když už jsme tam byli docela dost frustrovaní v té tance, tak jako experiment, nebo jsme se říkali, OK, tak to jo, jdem si fakt zjistit, kolik lidí kouká na ty reporty, které vlastně my jsme udělali. A protože my jsme to dělali v Udejtě, tak jako reportingový nástroj, a tam to šlo jako vytáhnout, tak jsme si dělali ty statistiky. A teď to samozřejmě bylo úplně tragický, jo, jakože tam byly prostě, a zase to byla taková tabulka hungry, protože tam jste viděli lidi, kteří prostě si pamatujete, jak za váma chodili a dávali vám nějaký super zadání a všechno je důležitý a jakože musíte nechat všeho a úplně nesystematicky začít jako dělat report pro ně. A pak vidíte, že se zalogovali a prostě jako 200 dní nic, jako ani se na to nekoukli. Takže tohle je možná dobrý taky třeba si to udělat za začátku, anebo jak tady jakoby jsem říkal, no, nebo že se jako dá se to zadání, no, nebo jakoby challengeovat to zadání, do jaký by to má smysl. Protože že jo, vy na tom můžete prostě strávit hodně času. Může to být třeba technicky zajímavý problém, takže člověka to baví, ale může to pak vést nějakým takovým jako zklamáním, že člověk začne prostě trochu vystřízlivý z toho, že vlastně všichni používají výsledky práce. Ale jsou věci, které to jsou věci, které se dají změnit. Jo. Já to nejci v sobě tak úplně pesimisticky, že vlastně všechno je to jako zbytečný, ale jenom jako jsme si říkali, že vlastně by bylo dobrý všechny tyhle zklamání, kterými jsme si prošli, tak možná bylo jako zajímavý pro vás a může být dobrý jako si je pohlídat. No. No a možná ještě asi to všechno, co jsem říkal. Možná to opakovatelná použitelnost, tak to je jenom zase taková jako poučka, kterou jsme si tešli. Vždycky je lepší všechno psát co nejvíc obecně, do největší míry, a aby se to dalo zapojovat v podstatě jak nějaké krabičky, že jakože nejlepší je dělat práci, která se nikdo nepoužije, nebo prostě jakoby dělá se jenom pro to, aby se dělala práce. Takže vždycky jako dobrý, možná obecně jako mít do toho trochu takovej, no. Mít o to také jako nadhled a prostě nebál se vracet do zadání a přemýšlel nad tím trochu jinak, než jenom čistě technicky, ve smyslu, jo, super, prostě vím, že jsem tady nejchytřejší jako z té firmy a dokážu to vyřešit, protože jako, může to tak být, ale pak se člověk může prostě naběhnout na takovýhle zklamání, no. No, a to je asi všechno za nás. Já tak doufám, že nějak jakoby bylo jasný, co jsme třeba chtěli udělat. A my bychom, já nevím, jestli máme ještě čas, ale asi jo, když vlastně hodina. Tak za prvý, jinak jako, jestli vás třeba něco z toho zaujalo, nebo prostě přišlo mi zajímavý nějaký problémy, co řešíte, nebo víte třeba, jak je řešit líp, tak klidně jako napište, můžeme někde prostě zajít někam pokecat na pivo, nebo tak, protože rádi si vídáme. A druhá věc, možná, já nevím, jestli můžeme to teď udělat takový, jestli máte nějaký dotazy prostě nad tím, na další ty věci, klidně i jakoby technický, nebo takový ty jakoby lidský, na který jsme naráželi občas, jakožto datový analytice firmy. Jo, a tady, tak já to přečtu. Konkrétní otevřený problémek. Jestli mám nějaký. No tak to jsou v podstatě všechny, které jsme mluvili, že? Jako samozřejmě, tak člověk to může, nebo vylepšujem to neustále, takže prostě to, že to funguje teďka, neznamená, že to nemůže fungovat líp. Takže prostě asi všechny ty věci, ať už je to, že vezmu nějaký blok dat a na jednotlivých pohledech detekuji, jestli se tam děje něco zajímavého, ať už z pohledu trendu, anomálií, prostě nějaký ulítlý hodnoty nebo prostě něčeho podivného. Potom že to navazování nebo nacházení kauzalit mezi těma jednotlivýma věcma. A jenom abych jako třeba mluvil o té škále toho, tak třeba takový menší běhy, co děláme, je, že se třeba pustí milion a půl těch analýz. Jo. Takže to jako vlastně ani nejde lidsky nějak prostě procházet jednou po druhý. Ale jde o to prostě jako přemýšlet tím takhle obecně. Takže to navázání těch vztahů a potom je třeba nějaký prioritizování těch výsledných nezávislých signálů, který se tam našli. Takže já myslím, že jako ty problémy jsou natolik otevřený, že se tady vylepšovat ještě dost dlouho. Takže nevím, jestli jsem odpověděl na ten papírek. No, super, tak. Mě by zajímalo
Kolik vstupů z té firmy potřebujete dneska, aby se tam dali nasadit stories? A jak se to změní v příštích letech? Pokud je dneska hodně, což já si myslím, že jo, tak jak se to bude měnit? Co si myslíte, jestli nějak děláte obecně, aby se tam žádné vstupy nemuseli dávat? A nebo tam se nikdy nedostanete? No, vstupy, to možná se tě vyšlo na čase. Když já chci nasadit stories třeba v mý firmě, tak jestli prostě to nainstaluju a bude to fungovat, anebo je potřeba, abych nějak já upravoval svoje data, je potřeby stavit. No, jo, tak já myslím, že ten proces je teďka takový docela jasný. Jakože řekněme, že my se někde sejdeme a jako o vaší firmě to chceme zasadit, tak se prostě pobavíme o tom, co vás trápí biznisově. Prostě to, co chcete zlepšit, prostě o čem máte pocit, že nevíte, nebo kdy si myslíte, že jsou jako bílý místa na tom, nebo obecně, no prostě. Zajímá mě, jak se mi daří. Tak se takhle povolíme, z toho vypadnou nějaká sada biznisových otázek, prostě třeba neplním tady plán, nebo jako třeba jedno zájem, co jsme dělali. My tady máme nějaké prostě machine-learningové metody na dynamický pricing letenek a nevíme, jestli prostě oni to odrazují dobře. Takže je to takový prostě jako kontrola jejich analytiky. Jo. Takže ty zadání můžou být široký, nebo prostě. Zajímá nás, jestli kamiony přijíždí pozdě nebo ne, nebo jaký jsou největší faktory na tom. Takže bychom se takhle pobavili. A to je vlastně jeden vstup, jako to zadání, jo, jako to co vás jako firmu trápí. No a druhý vstup jsou ty data, což jako my ve výsledku z toho vždycky uděláme jeden jako nějaký flat file, prostě široký text je v podstatě, strukturovaný. Ale ať už jako ten text nám uděláte vy, nebo jako jsou firmy, které na nás poslali 600 Excelů a prostě jsme to nějak jako jasně nevyčně, že naštěstí se to dalo jako se automatizovat do určitý míry. Jsou docela dvě knihovny v Pythonu a tohle, ale taky jako to šlo. No. To znamená, vy spolupracujete s každou z těch firm osobně. Je to tak, že já si to nainstaluju sám a ne, v současnosti určitě jakoby bychom se museli pobavit a není to tak, že by si člověk stáhnul jako exáč. A do budoucna, jak to vidíte tohle? Prosím? Jak to vidíte do budoucna, jestli se to změní? No, jo, ale myslím si, že ta motivace musí z těch firm. Třeba jako s jednou bankou takhle se bavíme o tom, že jim se tohle nechce dělat, že jo? To jsou jako citlivý data, třeba je o klientech. Takže v podstatě jakoby, to budeme řešit tak, že z toho uděláme appku, prostě ať třeba jako Dockeru nebo fakt jako exač, který by někdo na Windowsích se tady vyžel. A oni to budou všechno dělat sami. Takže my to děláme jako zabalenou analytickou aplikaci s nějakou dokumentací. Ale není to automaticky, ale jako musí tam doběhnout nějaké jako debaty. Ale je to vždycky pomožný a jakoby, je to takové nejčistý. No a ještě jenom, abych to rychle sloučil, tak já mám pocit, že obecně je trend, že všechno se jako zbulkuje v tom IT světě a i ty data, jak se přesouvají jako prostě do cloudu, tak je několik málo jako důležitých hráčů, který ty data prostě spravujou. A to jsou firmy, které se zabývají tím, že když máte Google Analytics prostě na svých stránkách, tak oni to ve všechny, bohužel ne všechny, ne ve všem, ale zhruba mají ty data v Google Analytics ve stejné podobě. Takže jakoby naše ambice do určitý míry je jakoby skočit na nějakou platformu, kde ty firmy už ty data mají a oni musí mít jako ve stejné jako formě. Takže jako ta vlastně standardizace těch datových formátů na několika těch platformách jako je nějaký trend, který jako je taky nevyhnutelný. Tak pevně se můžete ještě na cokoliv zeptat. A nebo jestli se stydíte, tak můžeme to být oficiálně přednášku ukončit. Já super. Já jsem poslouchal nějaký podcast od vás dřív a tam bylo, že používáte data jenom od těch firem, které jsou vaši zákazníci, plánujete používat nebo používáte už nějaký data zvenku, třeba ze statistického úřadu nebo tak něco? No, jako, to je otázka, k čemu by to bylo, jo. Jakože když třeba by to byl požadavek té firmy, jako OK, my chci mít nějaký benchmarkový data, oproti kterým chceme třeba skladovat, jako, jak se nám daří nebo ne,
tak to samozřejmě prostě něco takového třeba použijeme, ale jenom, že bychom si to dělali jako zavazíru sami, to vlastně nemáme tu motivaci. No, no tam jako, je to vlastně hezká myšlenka, ale člověk naráží na to, že když to už nedodá ta firma, anebo to zase je platforma, která to vrátí sobě jako, že když na tom zákazníku máš správně napárovaný nějaký jako statistický data, tak jako člověk naráží na to, jak to napárovat. Je to jako dost složitý problém s relativně malou přidanou hodnotou, jako aspoň my tušíme, jako třeba by to bylo boží, ale jako co jsme to tak jako zkoušeli, nebo co jsme se na to koukali, tak jako ten benefit prostě vlastně nestál za no, jako vždycky, když jsme to dělali, tak to prostě bylo nadšení zákazníka, když jsme viděli, OK, jako bylo by zajímavý se dělat externí faktory. A vlastně ta úvaha na tímhle je jako podobná, jako jsme třeba tady říkali, jo, jakože když ta věc má nějaký smysl, má nějakou třeba hodnotu, to řeknu tak jako poněžní, jo, protože ono, že to jinak jako není, jo, prostě to jsem ve firmě a jako ostatní firmy nás platí, takže to tam vždycky jenom ty peníze, že jo, jako člověk se patří může hrát jako v jiných odvětvích. A když to má smysl, tak samozřejmě prostě jako pohodě, no, technicky to jde, ale tahle úvaha vždycky předchází vlastně každý naší práci, aby se přesně jako nestávalo to, co třeba nás jako štvalo, když jsme byli takový jako volně vyčištěný analytici po škole, když si mohli hrát s datama a přesně to zkontrolovali s tebou. Ne, naštěstí jako nalžeme, když jako říkáme, že se to podařilo, ale bylo to tak jako, jak jste říkal, no, prostě na začátku jsme byli trochu opitý jako příslibem, že prostě jasně, prostě high-endový tady cutting edge technologie, prostě všechno tam dělá, ale výsledku jsme jako no vlastně non-stop něco kopali ve SQLku, občas si člověk třeba jako ze srandy prostě dělá nějakou analytiku v Pythonu nebo v Rku, ale byl to spíš jenom z naší iniciativy. Ale teďka tady už jako normálně máme tam prostě moduly, které jsou ještě learningový, prostě staráme se o ně. Je to, že jo, tak jakoby větší finanční nádobnost těch jako modelů, prostě všechno je jaký specifika. Ale jo, tak jsem rád, že se to vezmu. No jakože samozřejmě taky jsme nejradši ještě dělali ještě jiný model. Jo, to je dobré. Ale jak jsme tam zmiňovali, prostě když funguje jednoduchý model, tak bohužel, nebo i když zhruba funguje jednoduchý model, tak je těžký jako si moc vymoct prostě dělat složitě. No, ale ona taky fakt otázka, jakože když si myslíš člověk, tak já si nějakou žilnkou, prostě jako ty data nějak vyjdou, ale vlastně s tím, já nevím, vším ještě nějaká jako dobřežená regrese, tak jako čím to nevím, je to tím, že jsme to třeba trénovali na tvojí rady, nebo když jsme to ještě nechali na víc, nebo když jsme to nechali na a už to začíná spadat do takový jako spíš hudby, takže vlastně jakoby práce tam má třeba hodnotu. Takže jak jsme to vlastně jakoby, něco tam děláme, asi kdybychom neměli žádný jako vazby, prostě závazky v rámci jako tý firmy a nějaký takový věcí, tak jako uvidíme ještě víc, ale snažíme se, no. Ty nižší agregace, tam se ty data řečí a ten mašin je těžší odlišit ten signál. Tak ale zároveň s tím, na těch nižších agregacích se to jako s absolutní hodnoty méně děje. Takže ta data, ta časová data může být čilenější, ale taky je zařádově jako menší objemy peněz. Takže pro nás není tak důležitý, je dobře na detektu. Takže když jsme schopni jakoby pokrýt
90% jako těch, když to neříkám jako počtu řádků, ale prostě toho je 90% biznesu. A těch 10% prostě tam nejde. A nebo tam jde jenom, když tam něco nezapadí. Tak vlastně jsme pořád jako řádově mnohem lepší než ten lidský analytik. Nebo než ten člověk, co se to potkával určitě. A zároveň jako jsme si prostě, jsme se zbavili docela těžký problém, který nejenom nemusíme řešit. A takových jakoby hacků tam jako děláme relativně dost. To jsou místa, kde ta úloha se hodně zesložituje, ale my prostě jakoby musíme ji odmítli řešit, protože si jako jsme zjistili, že vlastně ji není třeba řešit, aby ten nástroj byl pořád užitečný. Ale jako je to taky prostě věc, kterou kdybychom měli čas, tak bychom jako chtěli a chtěli jsme něco víc podívat. No, jakože, když máte tu agregaci jako overall a máte pak jenom pobočky, jako pobočky s teniskama a pobočky s teniskama prostě s modrou barvou, tak na nějaký jako kombinaci těch agregací se dostanete do místa, kde se jako nic neděje. Takže tam prostě, nebo děje se tam něco, ale už to není zajímavý pro business. V ten moment jako mi to návrhlo. Takže, zapověděl jsem? Jo, no my jednak se tomu asi trochu dá bojovat tím, že my se snažíme se koukat jako skrz ty veličiny, skrz ty metriky. A jednak já nevím, já bych neřekl, že jsme se s tímhle jako setkali. Možná, že to přemýšlíme, ale nemyslím si, že na těch datech, s kterými jsme pracovali, a na to, jak jsme si tu úlohu ohraničili, to bylo jako v úplně. Ne, ale jako reálně moc nám bohužel, no. A jako je to vlastně docela smutný. Vlastně asi jediný, co si člověk pořádně odnes, tak nejsou že konkrétní metody nebo něco, ale spíš jako uvědomí o tom, jakým stylem řešit problémy. Prostě jako ten styl myšlení, že něco mám udělat, tak to začnu nějak jako rozdělávat a jako dokážu si nějak jako odřídit, nebo jak bych to řekl. Ale třeba tak, kde si, jo, tak to je jakoby vlastně ať už lineární nebo nějaký logistický nebo něco, že jo, což jsou, je jako základy potom konek nebo něčeho takového. Tak to si myslím, že může být dost užitečný na právě nějaké jako rychlé prototypování predikcí jakýkoliv typu v podstatě, nebo někde, kde jsou jako aspoň třeba tak kusové, jak připokládat nějaký druh a Z. Takže to bych řekl. Ale jinak třeba no, jako upřímně, my jsme měli třeba předně panodonky a tam jsme se naučili nic. Takže vlastně jako nemůžu říct, že něco začko používáme, když třeba máme opět lidí, jsme se toho tolik naučili. Já bych možná řekl, jako, že nejhodnotnější byly první dva roky bakaláře. No, plus možná ještě, kdyby si člověk zapsal nějaký nějakou třeba algoritmizaci nebo něco takového. Protože já třeba jsem se jako programování vyhýbal, řešil, jak to se to šlo. Úplně nějaký Pascal prváků mě totálně jako znechutil. A pak jsem jako na to narážil, že už vlastně člověk aspoň chce jako rozumně si napsat, aby něco bylo rozumně a ne prostě jako šíleně. Takže to si myslím, že jako, jestli něco takového jako tady máte, tak to určitě jakoby je výročný. A zároveň ještě, jako já mám podezření nebo jako obavu, protože to je část jako náplně mý práce, ale že nás jako do 10 let automatizují jako ve smyslu lidi, co
jako na základě vyčištěných dat zkouší různý modely a snaží se optimalizovat. To je prostě jako, jako to přichází, jako ten AutoML je prostě teď jako žhavý téma a jo, jakože znalost konkrétních metod v praxi, jako když nejste jeden z tisíce lidí na světě, co jako jsou v těch pár firmách, co píšou ty metody, které pak vydávají za peníze nebo jako open source, tak jako to nemůžete stíhat prostě. A stejně ten výpočetní výkon jde tam, že proč prostě zkoušet jeden nebo dva modely, když můžete zkoušet všech 150 modelů, co jsou v nějaké databázi, zkusit je na prostě nějakým optimalizačním algoritmem všechny jako hyperparametry a něco vám vypadne. A jako, tak to necháte běžet prostě dva dny, zaplatíte za to prostě $1000 a jako co. To pořád je to levnější než člověk. Takže to jako tuhle zrovna část jako nevidím úplně optimisticky, když jsem prostě. No, takže buď člověk jako musí utíkat té vlně automatizace, anebo jí sám dělat. Jako. No, jako asi já nevím, no, já nevím, asi kdyby tady stál někdo jiný, tak řekl něco jiného, ale já nevím, co je jako odpověď, jako mít obecný přehled, nebo umět jako dobře aplikovat ty metody, anebo prostě fakt být vlastně rozhraní mezi počítačem a těma zadavatelama, že to bude čím dál víc potom jako umět vlastně naspecifikovat tu úlohu dobře. A pak jako ta implementace asi se bude komoditizovat, si myslím. Jak se vám to daří v tom stories, jestli byste to mohli nějak zhodnotit, třeba nějaký use case, nebo kam směřujete? No, nevím. No tak asi můžeme říct, že se nám daří natolik, že neumíráme. To je jako pozitivní. No a je, co se týče těch use caseů, snažíme se mířit spíš na velké firmy. Ať už jako transakční data, že jako obchodní prostě o prodejích, anebo ta optimalizace logistiky, to celé byl jako hezký use case, který teďka se začíná jako objevovat. Anebo rychlý e-commerce data, takže prostě nějaký třeba buď jako marketingový data, anebo prodeje z nějakých bookingových systémů nebo něco takového. No a spíš se snažíme mít prostě na ty velké firmy nebo prostě na západ, a, protože takhle, my asi nejsme úplně jako lidi, kteří by měli rozebírat tady tu obchodní stránku, a jak říkal Viktor, jako taky není vlastně jasný, co tady můžeme rozebírat, ale spíš se nám líp pracuje s zahraničníma firmama, se kterýma se člověk nemusí hádat jako o každý koruně prostě, a který docela nějakých věcech se nám zdají vyspělejší, co se týče třeba práce s datama. Jako takovej občas negativní zkušenost, co máme, to je jako s těma firmama, je, že si myslí, že jsme prostě nějaký jako kouzelníci, co tam začnou tahat prostě králíky z klobouku, a to zadání je takový, a tak nás překvapte prostě. Ukažte nám, co umíte, jako pobavte nás, tady máte data a jako ukažte nám něco. Což je samozřejmě úplně jakoby šílený zadání, odsouzení zániku. A tohle máme takovou zkušenost, že s těma jako většíma firmama nebo s těma západníma se třeba dobře dá už jakoby vykomunikovat za začátku a vyjasnit se to zadání přesně. Ale prostě jsme se nemotali v tom kruhu, ve kterém jsme se motali, když jsme začali pracovat. No, jako máme nějaký use case, kde aktivně jako nabízíme to řešení. No. Já jako určitě bych mohl něco říct, jenomže my prostě neslibujeme jako co se kdy zveřejní, že máme to, nesmí nás říct něco, co jako není ještě zveřejné. Jako máme několik stále platících zákazníků a docela prostě se nám začít to rozvíjet a asi jako nejsme teďka, že bychom nějak před zánikem se klátili. Tak já myslím, že asi největší je Dahe teďka, což je francouzská firma, která vyrábí jednak letadla, tak dělá i do elektráren věci,
a zároveň zajišťuje logistiku celým Airbusu a my tam pro ně právě děláme jako na tom logistickém caseu. Takže to jsou celko asi, co se týče jakoby škály prostě té firmy, tak to je možná největší. Uspokojil jsem vás? Jo, takhle. Tak to je možná prostě tam vzniklo trochu nějaký... To možná trochu vzniklo nějaký zmatení, protože ty horory, co jsme vyprávěli, tak byly ty věci, které se nám děly dřív. My jsme začali pracovat ve Stories. Byli Stories? No. No. Jsem se začal mě trochu bál, ale jako to si fakt nemyslím, že tak je. Protože, jak jsem říkal, někde jako lidi z nižšího managementu dostávají 150 stránek reportů. A když vy uděláte nástroj, který to sparsuje a nabídne něm jako 10 zajímavých věcí, tak jste nikdo nevěděl. Ale takže my vlastně... Ale tam se říkalo, že ty třeba tři reporty byly. No, jestli si vytáhne ty tři dobrý, že? To jako oni neví sami, proto jako nás tam chtěli. A tak možná tak ještě bych jako uvěstnil, že vlastně ten přínos naší práce není v tom, že my jako nahradíme ty lidi. Že jako všichni v firmě stejně říkají, že těch lidí je hrozně nedostatek a že prostě chci nám tam to. Takže je to spíš něco jako, že kdy tak my dáme nástroj, který z nich sejme tu dělničinu vlastně, to, co jsme navrhovali. A oni si můžeme dávat něco jiného. Třeba konkrétně, zase jako můžeme říct, ve Škodovce normálně tady jako v Český jsme nahradili v řízení logistiky prostě nějaký šílený excelový exporty ze SAPu, prostě a z nějakých dalších schopností. A taky jakoby, to neznamená, že ty lidi, kteří prostě ty reporty exportovali a dávali do jednoho, že prostě jako přišli do práce, ale sejmuli jsme z nich nějaký jako břemeno, který musí udělat to dokola a teď se můžou jako věnovat svý řízení tomu a jakoby dostali lepší nástroj. Takže možná tohle bych nedělal tak prostě jako fatalisticky, že říká bych to, taky jsme se trochu ze začátku báli, že vlastně jako nahrazujeme svý práci, ale je to jako, když člověk dostane prostě nový nástroj, lepší, tak má čas se věnovat jako jiným věcem a neznamená to, že jakoby ta mašina ho nahradí. Tak už jsme teďka asi spokojili. Děkujeme. Jako nemáme, není nic jako rozhodně etablovaného na trhu, co by byl nějaký vítr, co by tohle dělal. Ale myslím si, že jako začíná přitahovat určitě. Takže nejsme sami, který půjdou tím směrem. Takže jako, já mi nápad vůbec. Já mám přílep dotaz na ten začátek té vaší kariéry, jak a proč jste se dostali do toho Rockaway a jak a proč jste se dostali do tamto pryč? Tak to budeš No. To bylo úplně jednoduché. Já jsem jenom Páťa jako zjistil, že mám prostě nějak volného času a že prostě jako co s ním. Tak jsem se zeptal spolužáka, který pracoval na Expressu a jako v Biletu, což bylo prostě, nebo on asi ještě Bileto existuje. Startup vlastně jako Rockaway.
jestli je tam jako nějaká práce nebo neschání. A on říkal, jo, tady je prostě jeden člověk jako jde stavět, bíjají dokumenty a jako schání lidi. Tak jsem prostě s ním sešel a vyměnili jsme se taky jako podivné otázky. Když se mě ptal, jestli něco umím, tak jsem říkal, že jo. A o týden později jsem měl práci a o týden později se mě ptal, jestli neznám další lidi, tak jsem natáhnul rektora a takhle to začalo. No. A teď jsme odešli, no což možná k tomu, a to vlastně bylo ještě vtipný, že vlastně teda, já nevím, jako, jak vás to baví, ale mě třeba úplně vždycky děsila taková ta viděna těch HR prostě pohovorů a jako rozesílání životopisů a celou dobu jsem se říkal, že to musím nějak jako řeknout prostě, jako, že nechci to. Takže vlastně na základě fakt jenom pohovoru, kde já jsem se dozvěděl, že budu docela zotama, tak jsem si říkal, tak toč ne, že jo, prostě nemám jako co dělat, páč, jako, tak se aspoň něco naučím a ten jako můj šéf Vojta Raček, který vlastně děláme jako studies, tak jsem mě ptal jenom, jakoby, jestli něco umím, tak jsem řekl, jo, jsem prostě studuju matiku, jako statistiku a blablabla. A tím tomu to jako stačilo, takže to vlastně bylo úplně takhle jako v pohodě. Což je taky možná jako ty tvář, že já nevím, jaký mám ty zkušenosti jako s těma HR to, ale ono stačí si číst, že jo, ty inzeráty, který prostě píšou lidi, kteří tomu nerozumí, neví, co vás vlastně na těch práci by mělo zajímat a jediný co, tak tam hážou nějaký random prostě názvy technologií, se kterými budete pracovat, ale reálně o té práci člověk nezjistí nic. Takže vždycky je lepší si třeba napsat tomu vašemu potenciálnímu šéfovi a většinou jakoby, nebo vždycky vlastně všichni šéfy, co jsme měli, tak jako lidi, kteří se nabírali k nám, šli vlastně čím přes ně. Takže se člověk někde prostě v hospodě jakoby pokecá, dostane docela jako vydává často o tom, co to je. A vždycky jsme tam nějak jako se natáhli takhle bokem. No a k těch druhých části otázky, jako, co nás vedle k tomu, aby jsme odešli. No, už nám přišli, že jsme tam dlouho, no, že jsme nebyli asi 2 roky. A no, jasně, to už jako dlouho je to. Ale právě, jak jsem tady vyjmenoval všechny ty bolesti, které jsme zažívali, tak už toho bylo hodně. Jako, když se člověk jako odzumoval a zjistil, co řešil na začátku, tak jsme zjistili, že řešíme furt to samý. Takže už jakoby nějaká ta křivka to učení a těch zajímavých nových věcí jako postupně začala zase klesat. Tak jsme si řekli, no tak jako, tak zkusíme něco jiného a tak jsme jako odešli. Jsi ale vlastně takový jakoby hezký radosti, no, že si myslím, že vlastně se vším, co tady jako umíte, jako člověk nemá vlastně o to budem se najít práci, takže si může dovolit takovýhle vlastně standy a jako dost si vybírat, no, bych řekl. Vyšší zkušenosti, nabídka práce mimo Prahu, České republice, v menších městech, no. Jaký jsou možnosti? Jaký uplatnění prostě mimo Prahu? Nevím. Jako, nemyslím, jako párkrát, co jsem se koukal, tak mi to nepřišlo jako nějak úžasný. Ale na druhou stranu, čím dál více trendy, lidi dělají aspoň částečně jako z domova. A my ve firmě máme lidi, co prostě přijdou jednou za 2 týdny na den. A jsou prostě mimo Prahu a jako nefunguje to vždycky se všema, ale hodně lidí takhle prostě může pracovat. Takže to asi takhle se taky bude posouvat. Ale no. Určitě... No. A já jsem jenom jako, že minimálně v Brně, že člověk určitě prostě, když chce dělat s datama, tak jako nemá problém, že ať už do Kivy, nebo prostě jasně, že Seznam tam možná má nějakou obličku, nebo ne. No a je tam jako pár startupů. Ale jinak je fakt, že kromě Prahy a Brna jako toho nemáme moc mapovaný, no. Taky si myslím, že máme něco v Budějovicích, ale bohužel to nejsem jen. Nebo takhle, jako určitě člověk může tam jít na nějakou regionální pobočku, nějaký banky a něco tam už je dají v celu, no, ale to je asi jako, není motivace tady jako většinou lidí. Tak jo, tak já, nebo jestli jsou ještě nějaký... No, tak kdybyste samozřejmě měli nějaký ještě dotazy, nebo jste chtěli něco probrat, tak
Když nám napište na těm mailem, kterým pracou, a nebo se za náma zastavte. Teď, nebo kdykoliv později. Nebo že pustíme tady jdu. Tak, když to spatřujete, ten e-mail v podivný podobě, tak nám můžete napsat. Ale rozhodně se zastavte, kdybyste chtěli ještě říkat něco pro